Ahoj, já jsem Maki a vítám zase další Robloxu s Vandou. Čus. Máme tady dneska troll oby, Venmaky oby zase od Radikala, takže děkujeme moc. Ano, a ano. Ty jdeš asi vlevo a já jdu vpravo? Já právě vůbec nevím, má to být prý Rage lomeno troll oby. Takže já se začínám trošku bát, jak to bude ve finále jako bude dělaný. Zkusit na tu druhou stranu. Jo, funguje to tam. Do. Na čem jsi umřela? Já... Hele, já nechci říkat, ale proč je tady tohle? Já tam, dobře, tak já jdu do druhou stranu. proč je tady tohle, Maki? Tohle už není normální, ale. Sakra, zase tam jsou vidět smrti a já to nevidím. Já vidím, tři smrti, hezky. Proč je tady tohle? Já nevím. Podle mě teďka, ano, teďka, protože podle mě ty jsi už dál nemohl. Tam by si chcípnul, kdyby si šel touhletou stranou. Stop pro. Já právě jako nevím, ale asi jo. Nechceš to zkusit? Ne, nechci mít smrt. Prosím. Ne. Prosím. No. Jo. Ok, to mi stačí. Dobře, co tu máme? Dlouhá lano, takže já jdu pomalu. Dlouhá tyč. Ano. Takže toho to bude dělat problémy mě. Tady se to stenčuje. To si až legraci. Ne, ještě se to stenčuje. A ještě se to stenčuje. Skákej. Je to lepší. Věc mi. Je to lepší. Dal jsem to se skákáním. Je to lepší. Já neumím skákat, ale dobře, držím furt space. Drž ho. Ale já tohle neumím, ne, já musím chodit. Tvoje rady jsou úplně s promutím na dvě věci. Dobře, no. Prostě já jdu pomalu. Dobře, tak teďka už mi to nepůjde ani tak, jako. Prostě to je to, když... Věřím tomu, že kdybych to hrála sama a Vašek by mi do toho nekecal, tak jsem to už přešla bez žádný smrti. Co? Jo, věřím tomu. Ne, prostě to je vždycky, že za to můžeš ty, když začneš mluvit. Určitě ne. Myslím si, že tady asi zůstanu dost dlouho, takže já to zkusím nějak překonat a uvidíme, co nás čeká dál, že jo? Musel to nakonec za mě udělat Vašek a udělal mi mrtě hodně smrtí. Ale já umím jak ty. Musel jsem to říct, promiň. Dobře, jinak u tebe zase nevidím ty smrti. Jinak, já doufám, že jsem tam udělala to, že tam vždycky byly vidět ty smrti. Nebo to bych chtěla tam udělat takovou... Dobře, tak na tuhle neskáču. Teďka spíš takový to, která to bude další. Podle mě to bude tadla. No musíš to vyzkoušet ty. Já nevím, radši jsem neskákala, na některý koule jsem neskočila. No, jedna červená to byla, no teďko. Že jo? Kurňa. Mě tam zmatlo to, nebo ne že zmatlo, ale takový to, divný, že najednou tam jsou dvě stejné barvy, jo, za sebou. No a přičemž na začátku, když jsou stejné dvě stejné barvy, tak úplně v pohodě. Jo a jo, vidíš, toho jsem se ani nevšimla. Já jsem radši na to neskákala. Dobrý, jsem tady. Krása. Tak a kam teď? No. Ha. Dobrý. Máme tady obětní oberánka, děkuji. Ano, přesně tak. Ano, správně. Proč tam najednou je pak u toho posledního žlut? Jak tam chtěla jít, chudák? No, tak nic. Vůbec nevím. Počkej, není tady zase něco postranního? Ale nic nevidím. Já taky ne, jako koukám se z jaký, jako všechny úhly takhle projíždím, ty vogo. Proč jste se naučili? Dobře. Vidíš, proč je tady žlutej zničil nic? Nevím. Zkus to. Nechci to zkoušet. No proč ne? Nechci to zkoušet. Všim projdeš, takže takový to... Kuký. A ten žlutá taky ne, vidíš? Ok, prostředí taky ne, mezi žlutou a černou. Tak ví to, který už byli? Jo, to víme, já jdu za ní. Jo, já taky. Tak, ale co to je? Hej, ale všechny už zkusila. Ne, tuhle jsme neskusili. Tak to zkus. No. Ty vogo, tak někdy to zase bude úplně jako na straně, bych řekla.
Jo, doprava. Doleva. Jo. Není to na straně? Ne. Ty logo. Co tohle je? Já nevím. Tak zkusíme skočit. Taky ne. Tady to bude asi menší oříšek menší toho, zlo. Kde to je. A nad náma taky nic není vidět třeba, že? Mně ještě tak napadlo, co to takhle jít třeba, že bych to šel pozadu. Ne, tak taky ne. Se, nevím, napadlo by to. To někde taky... už bylo. No, já myslím, že to dělal Petr tehdy. Prostě... Zkusit to, no, já nevím. Ale počkej, teďka jsem tam něco viděla, ale to bylo až dál jsem něco viděla. Fakt? Jo, ale až dál jsem viděla. Jo, ale já už to taky vidím, taky to vidím. Tam je nějaká deska na druhé straně, vpravo. My jsme dementi, skoč dolů. Proč? Skoč dolů, pojď za mnou. Ono to celý máš nějak obejít, že jo? Jo. Já jsem tam něco viděla, ale nevěděla jsem, kde to je. To já se z toho zblázním, co to je tohleto za... Ty kdo tohle, kurňa? Tak to je mega, no. Mega daleko. Já viděla právě jenom tu desku tady vpravo. Prosím tě, Maki, zastav se. Oddal to kompletně. Všimni si, že za tou deskou... Tam je díra. Ne, za tou deskou, co je za náma, obří, něco je ještě. Jo, aha. Jo a jo. Tady. A pozor, tady je Maki, tady přímo díra. Přede mnou je díra. Jo, díra, tu jsem viděla. Oh, mám to? Jen tak tak jo. Ty vogo, o prsa jsem, normálně jsem si usekla svoje prsa. Nos, můj frňák jsem si ufikla. No a co nás čeká dál, Vendo? No asi klasika, bych řekl. Jo, tak to zkus. Já nechci. Dělej! Ježiši, já nevím jaká, červená. Tak ne. Okay. Červená. Ale mě někde se to pak vymění. Ale kde to bude? No právě. Hele, cože? Ha, tady se to stůj tam, stůj tam, stůj tam, stůj tam, ať vím, odkud to je. Hej, ty zmetku, my jsi musela odejít, viď? Ne, počkej, tam hned nebyla zase, Ježíši Maria. Ty bylo, kde to bylo? No, to ti neřeknu. To ti neřeknu. Ne, ještě, mám to. Ještě jednu. Ah, ne, počkej! Mám to, jo. Jak jsi to dal? No... Normálně. Já jsem spokojenej. Tohle je asi půlka? Jo, řekla bych, že to je půlka. Dobrý, teďko ještě dál, ještě běž spát, na černou, teď běž. No. A teď už normálně běž. Zase černá. Jako, jo, už jenom černá. Takže tam byla jenom jedna, jakoby. Jo. Jestli chcípnu teďka. Nebo ti lžu? Já ti věřím. Škoda. Dobrý. Jsem ti měl lhát. Kurňa, já nemůžu na to vyskočit. To je blbý, co? To je blbý. Jsem levej hrozně. Dnesky si mi to, ano, přesně, mi to přede mojí hlavu, má něco, kurňa! Kdyby mi to ufiklo. Kurňa, a já chtěl vyskočit na to velký zase. Ježišmarja, ty jsi šíjeli to. Ne, tady to nějak nesouběží, až teďka možná tahle ta druhá by šla. Nesouběží? No jakože ty žlutý na sebe nenavazovaly. Dobrý, mám to. Aha, já právě řekl, co to je sakra za slovo, nesouběží. No prostě jako, nenavazovaly na sebe, jo? Ale každý z nás dvou máme ne. Divný slovo. Jsem ráda, že si to musíš zopakovat. Zmetku jeden, já ti taky dám, nesouběží. Co nás čeká tady? Tady asi půjdeme klasika asi jenom nahoru. Protože tady nevidím nic po straně, radši si takhle oddálím. Nic tam nevidím. Jak by to mohlo zabít? To nevím, Vendo. Jak to ale mám dát, když to je prostě jako nesouběžný? No teďka, co pojedeš, tak teďka skákej. Pozdě. Nebo jedno jede rychlejc a to druhý pomalejc? Teďka skákej. Není to tak? Mně přijde jako kdyby to tak bylo. Teďka skákej. Tam nedoskočím. Jak to, že tam nedoskočíš? No nedoskočím, už po druhý. A ani jednou jsem tam... Chci být natáhní. Jo, ok. Vít, přesně, vidíte tam ty lidi, teďka ne zrovna, ale teďka jak to půjde znova. Tak vždycky prostě tam je někdy. U tohohle toho si obět jedno kolečko. A ono to tam je přímo jakože...
Není to rovně, ale je to na šikmo. Teďka skáčeš. No ale to nestíhám, no musíš vidíš? Dřív. Ale musíš to nejde. Dřív. One week later. O týden později jsme se k tomuhle tomu troll obi, rage obi vrátili, protože ty kruhy byly fakt těžký a bylo nám to tady neštěstí, nebo Vendovi to vlastně nešlo. Nebo jsme byli ještě dál, Ježíš. Ne, ty jsi byla dál, ale já ne, protože... Já jsem byla dál vlastně, Venda ne, protože jemu to nešlo, no prostě, ale to... A... Sorry. A tohle... Ne. Měla být prej na rychlovku udělaná stage, tak dobrý. Jinak, no já jsem se dostala prostě dál, týden jsme tomu dali a vrhli jsme se na to znova. Teďka to je teda, myslím, že bez webky, myslím, že minule jsem to točila s webkou. Tak to, teďka se bojím, že to bude, ne, nebude to naopak, radši skáču, kdyby nehrou, jo dobrý. Já to neumím dát, Kriste, já jsem hrozně... Ty nemůžeš skočit? Ne, počkej. Tako to jsi malej nebo? Ne, prostě nešlo mi to. No dobře, dobře. Dobrý, jsem no, tady. Maky, proč jsi sedla? Já ne, já jsem si lehla, když už. Taková ta typická, jak to říct, když máte story, když si musíte lehnout, tak přesně takovou jsem měla to. Jo, já jsem žila vlastně tady. Ne, tady jsem skončila, já jsem vylesla, myslím, že kousek na tohleto a odsaď uprostřed do prčic jsme se na tebe koukali. Aha. Dobrý, jak teďka to zvládnu opět druhou stranu, radši jdu, nevím. Na té druhé straně už musíš jít na to červený. No, já vím, no. Ale co je zajímavé, že já jsem teďko vyskočil a stejně mi to chytlo. Doprčit. Takový trošku na prd. No, budeme muset najít nějaký fígl. Nebude to mít třeba mám ještě to. Nějak ze strany? Máš to tam? Jo, jo, tady přímo. Normálně akorát, ti řeknu ještě. A teď vyskoč už. Jo, přesně, dobrý. Takhle. Tudy. Ne! Já jsem nepřeskočil na to červený, Kriste. Doprčit. No tak to bude taky voser. To teda. To nám bude trochu chvilku trvat. Na to, že vlastně fakt jako ta první část měla strašně dlouho, co si budem. Teďka, jak jsme to začali skákat po druhý, to bylo lážo plážo. Jakoby jednoduchý. A že jsme věděli, co a jak máme dělat, že jo? Jo, jo, já jsem teda zapomněla, že se tam musí obcházet celá stage, ale dobrý. Oh, good. Co teďka? Když má, no. Nevím, ze zhá nic nevím. Mizí to za tebou. Jo, mhm. Myslíš si, že budem dostatečně rychlý? Já zatím to vypadá, že jo, hele. Vypadá to, že to je v pohodě. Já... Jen tak to máš na patách, jako úplně, že... Ne. Dobrý, to často? Já to... Jo. No já jsem šel jenom rovně, že jo. Kriste. Já jsem na to právě jako zapomněl. Ne, tady to bylo ještě jednou. Do prčic, ale to nešlo přeskočit, no do řítě. Teďko tady budu mít někde to přes... To je přeskoč, dobrý. Já jsem si dá taky pozor. Teďka se soustředí. Hele, radši přeskakuju všechno skoro. Dobrý, pojď. Protože člověk nikdy neví, že jo. Ještě, ne, u mě tam nic není, tam to končilo, já jsem to ani přeskočit nemohl. No, u mě taky. Prej, po kraji, říká, on píše, že přes kraj. Ne, to musíme obskočit, nebo co? Já nevím, a to je fakt divný, protože po kraji, no tak já nevím. Dobrý, dělej, dobrý. Dobrý, tak já jdu zase na tu stejnou stranu, co ty, po kraji, okej, okay, tak poběžíme po kraji. Aha, ne, však jak ale? VTF? Já jsem přesně šel teďko po kraji, jak jsi říkala ty, nebo jak říkal. A nešlo to. Choďte po kraji na levé cestě. Na levé ty cestě bogo! Po kraji. Tak to je... Proč levá strana? Oh, to je špatný, to je špatný. Ne. Ale dobrý, máme tady zrovna tvůrce, tak nám aspoň radí, že jo? Myslím tak. Si, že bychom na to sami nepřišli a navíc by fakt bychom se znova naštvali a znova bychom to nedotočili. Jo. Ne, do prčic. Přesně tam taky jsem teďko já chcípnul, takže pěkně, no. To zvládnem. Zase tak nejsme takový Bčka, no, když možná tak Cčka už. Trošku, no. Pojď, ještě po levé cestě. Já mám to. Já možná radši skáču sem tam. Ne, je dobrý. Konečně to mám. Jsem rád. Schválně. Jo, když půjdeš takhle, tak by to mělo být v pohodě. Oh, jo. Super. Počkej, teďka open door. Děláš si legraci. To se otvírá zase pomalu. To zase to dlouhý Ečko. Jestli tam bude zase troll face, že tam nic není. Mi neříkej, prosím.
No já doufám, že ne. Doufám, že to otevřeš ty a mně se to otevře taky, protože já to radši teda taky držím, ale dobře, tak si počkáme. Že bych to měl otevřený a... Já chci ze mě srandu? To si dělá srandu. Tak teďka mám nejročí. Úplně... Prý jenom, hehe. Tady vážně čekáme asi 5 minut, aby se otevřely podělané dveře. Který vlastně nikam nevedou, co? Jo. Já si jdu napsat ten kód, protože, sorry, sice jo, jsou to jenom 2 čísla, ale to je jedno. Nikdy nevíte, 3-1, 3-1. Kdybyste to zapomněli. A víš, Maki, jak tohoto pochcat? No, odpojit se a připojit se. Přesně tak. Teďka takže... si myslím, že se úplně lekne, co se bude dít. To je zmetek, on mě portnul až na konec! Ne, dobrý, počkej. Kde jsou dveře? Já nevím, kde jsou dveře. Musíš obejít stěnu, něco takovýho tam... psal. What the fuck? Jak obejít cestu, jaký to máš... Jak to máš Hej! No tak to je sviňárna. Okej. 3-1, 3-1, open. Já jsem to nemačkala, nechala jsem to na Vendovi, budíš. A proč tady máš teleport? Co? To jsi zkusil random, typuju, že prostě... Jo, úplně random jsem to hodil. Takže lidi, tohle nechoďte, prostě chcípnete. Takhle jsem to na random prostě zkusil a ochceli jsme ho a je to vyřešení, hele, po červeným. A je dobrý nikdy být prostě takový ten, co zkouší, ne že chyby ve hře, to nejsou chyby, to je prostě jako odstávka. Že si všímáš si všeho možného, že jo? Začko... Cože? Prosím. Já nevím, proč na to... Doprč si fakt tam umřeš, takže tam musíš fakt na to... Nebo... Proč... Prosím. A on že ještě sám napsal, že what? A by the way, já teda nezískávám vůbec ten checkpoint tady, jo. Což je trošičku weird, jo. To nevadí, tak to zkusíme bez smrti. Tam pak asi budeme muset jít na... Na šedivou. Na šedivou. Já jsem to zkusila jakoby přeskočit a stejně mě to jako zabilo. Hele, na šedivou, jo, šel jsem na šedivou, je to v pohodě. Jenom musíš z rohu, jo, ti řeknu, stůj. Tak a teďko už přeskoč na šedivou, přesně, dobrý. Dobrý. A co je to tady to? Já nevím, proč to tam předtím zmizelo? Nevím. Cože? Ne, tady to je takový to... Ježíš, a mi to zase nedal checkpoint, protože jsem se... Ježíši! Víš, co bych nechtěla? Nemít checkpoint. Good. Já to teda přešla. A musíš, až budeš v tom kruhu černým, jo. Tak, musíš dojít do prostředka, Vendo. To si děláš... To. Ne. Dobrý, ještě jednou to zkusíme. A tobě taky nefunguje checkpoint, koukám. Jo, taky nefunguje, ale to mi nevadí, to já si to vždycky dojdu, to není až tak těžký. Ale... Počkej si, až... Ne, já ti to říkat nebudu. Dobře. Nebudu. Dobrý, jsem na tom černým velkým malý. A teď jdu dál. OK. Teď teda bych měl teda taky checkpoint a nemám. A co je tady teda nahoře, jak jsi říkala? Maki, proč mi to nechce říct? Ne. Vážně? Už jsi to pochopil? Jo. Budíš, jsem teda jako v žebříku, co teď? Já taky nevím. Jaha, tam to ještě chybí. Ne! Tam musíš vyskočit, tam přímo chybí prostě část, kde je jakoby jo, na tvoji mám postavu. To. Mám to, prostě taky to vyskočí, jako přeskoč to prostě jednoduše, no. No, já jsem se snažil, ale... Nešlo to. Nejhorším ti to ještě jak udělám potom já, ale já teďko... Ne! Nepadáš, ježiši! To zase chybíš i nahoře! No kde nahoře? Tam ještě no. To někde je, jo? Jo, uvidíš sama, hele. Radši lezeme pomalu. Tady v pohodě, to je v pohodě.
Jako myslím úplně až nahoře, jakože když chceš jít dál, tak tady za chviličku to mizí. To je úplně... Jak jako mizí? Počkej, Vendo, musíš jít, já nemůžu to. No, tady za chviličku prostě někde spadnu, ale já nevím, kde přesně to bylo. Ha. Asi tam někde? No. Co to je? Já už to vidím. On to obarvil. Radikál to obarvil, aby jsme věděli, kde to je. Ale jako... chápu, no. Fakt. No. Jako to fakt nejde vědět. Ty vogo, tady nějaký safe. Já se bojím, ty vogo, když to zapnu, takže chcípnu. Já to dělat nebudu, já možná skočím tamhle na to modrý. Vidíte to tam? Jasně, prostě necháš mě, jo, abych to udělal, viď? Co tam je? Tam nic není. No, tam chcípneš. Ukaž to safe, jo. Já se začínám bát, co tam je, no. Kam jsi šla? Skočila do toho sejfu. A tam je co? No jo, portne tě to. Okej. Okay. A to je tlačítko. Ty jenom rozsvící a zhasíná. To si děláš legraci, ne? Hej. Co je? Jenom jsem ráda, že jsi mě poslechnul. Prej, a víš, co tam napsáno? No. On tam je von s trollfacem a říká, veď tu nič nie je, choď naspět. To prostě chceš. Já jsem jenom ráda, že jsi mě fakt poslechnul. Zmetek prostě. Jaj, takže tohle to zase přeskakovačky. Očividně. Ale oni ti nic nedělají. Proč jsi tam propad? Nevím, ale jsou tady dveře, no, schody, easy. Prostě jdi rovně, no, a je to. Běž rovně doma. Byla seš nahoru. Vogo. Já už doma ani měla smrt před očima, jako jo. To by mě nenapadlo, no jasně, takže co teďko, jako co tam bude, no. Bílá to není, jo. Do prčic. dobře. Je to, Vendo, když tak, modrá. Okej. Okay. Tyrkysová. Ano. A žlutá. A žlutá, je. Proč tohle to vypadá? Jo, speed. Dobře, běžím jenom rovně. Začínám se bát, kdy se to propadne, nebo se něco stane, nebo tam bude nějaká barikáda, nebo něco takového, takže běžíme přímo za Vaškem. Já běžím přímo rovně jenom, no. Jako očekávám, že... A vidíš, on, že běhá taky furt rovně, že to zatím vypadá dobře. Vypadá to nadějně, čekám, kdy se to úplně jako, že chápám se. No, pojď já, no. Proč je tady napsáno, že máš je tam? A co když já chci rovně? Já nevím. Já se bojím. To zase dobrý! Dobrý. Okej. Okay. Gravity Obby coming soon. A to už máme. Tři obby? Jo, jo. Ježiši, Magor. Maria. Magor Týpku. Prostě. Ty jedeš bomby. No dobře. Okej. Okay. už chápu, jak bude vypadat to slepičí obby. A už se na to velmi těším. Doufám, že se vám to líbilo trošku rejč. Uvidíme, co mi z toho vznikne, až to zastříhám. Vůbec se na to netěším. Ježiš. Dinosauří obby. V téhle oblasti, nebo takhle, aby jsme byli malí a chci dinosauří oby. Ne, bože, okej. Okay. Mějte se krásně a čus. Čus.